Komu telefonuješ? Ježíškovi. A co říká Ježíšek? Au, Ježíšku. Říká, že mi nedonese žádný dárky. A proč ti nedonese dárky? Ty bys chtěl? Ale říká, že mi žádný nedonese. No, tak řekni Ježíškovi, co bys chtěl a pěkně ho popros. A slib, že budeš hodnej. Zkus to. Ještě tam máš Ježíška na drátě. Au, Ježíšku. Ježíšku. Už tam není. No, tak zkus znovu vyvolat číslo. Au, Ježíšku. Já jsem mu udala ty, že ho nevolá. Au. Aha. Toto. On nezvoní. Aha, to jsem... Nezdar, Peťo. Já jsem chtěla, aby on nezvoní. Ježíšku? Jsi tam? Ahoj. Já se budu snažit polepšit. A už mu řekl, co by si spřál? Ježíšku, já jsem si psala lítací raketu. A takový stroj, aby... A takovou masku, Spidermanovský rukavičku, Spidermanovskou masku, mluvil pausinkou. To je ceno. A říkal jsem to donese. No to je hodnej. Poděkoval jsi mu? Já budu snažit polepšit, jo? Říkal, ale já znal jsem mamka, jsem dvě, one, jo? Ježíšku? A Ježíšku, my máme pozorní stanici. Musíš, jo. A Ježíšku musíš nějaký dárky přinést i Pétovi, jo? Říkal, že přinese Iva a nějaký dárky Pétovi. A nezapomněl jsi mu poděkovat? A zapomněl jsem. Pomněla já to až do zem. Děkuji zase. No to je hodnej.